A jedna žena, která držela v náručí nemluvně, řekla: promluv k nám o dětech. A on pravil: vaše děti nejsou vašimi dětmi. Jsou syny a dcerami života, toužícího po sobě samém. Přicházejí skrze vás, ale ne od vás. A třeba, že jsou s vámi, přece vám nepatří. Můžete jim dát svou lásku, ne však své myšlenky, neboť oni mají své vlastní myšlenky. Můžete dát domov jejich tělům, ne však jejich duším, neboť jejich duše přebývají v domově zítřka, který vy nemůžete navštívit, dokonce ani ve svých snech. Můžete se snažit být jako oni. Nepokoušejte se však učinit je podobné sobě. Neboť život nekráčí zpět a nezastavuje se u včerejška. Jste luky, z nich jsou vaše děti vystřelovány jako živé šípy. Lučištník vidí na stezce nekonečna terč a napíná vás svou silou, aby jeho šípy letěly rychle a daleko. Ať napínání rukou lučištníka je pro vás radostí. Neboť jak miluje šíp, který letí, tak miluje také luk, který je pevný.